Lékaři a zdravotníci na předměstí hlavního města Haiti, Port-au-Prince, se připravují na nejhorší. Cholera si už po celé zemi vyžádala přes 900 lidských životů. Nemoc se rozšířila do 6 z 10 provincií země. V Port-au-Prince zemřelo na choleru nejméně 27 lidí, ale panují obavy, že se v nejbližších dnech počet nakažených zvýší. Tady v Port-au-Prince počet případů v našich zařízeních neustále stoupá. Pracujeme na 8 různých místech, není to dvojnásobný nárůst každý den, jako tomu bylo před pár dny, ale stále jde o výrazné zvýšení. V podstatě mluvíme o více než tisícovce pacientů, které jsme v průběhu týdne ošetřili. Vláda a humanitární organizace společně bojují proti dalšímu šíření choroby v přelidněných slamech a stanových městečkách, kde žije přes 1 300 000 lidí, kteří přežili zemětřesení. Organizace Spojených národů v pátek varovala, že se cholerou může nakazit až 200 000 Haiťanů, pokud se nákaza rozšíří. Epidemie propukla před více než 3 týdny. Země splňuje všechny klasické rizikové faktory k rozšíření nemoci, kterými jsou přelidněné tábory, nedostatek pitné vody a nedostatečná likvidace odpadu. Představitelé OSN tvrdí, že reakce byla dosud rychlá a účinná a předešla dalším úmrtím, ale dodávají, že urgentně potřebují mnohem více zdravotníků a materiální pomoci. Odhady hovoří, že boj s epidemií bude stát 164 milionů dolarů.